Bylo 31. října, pátek večer. Slavil se Halloween a já nasával ve svém doupěti. Věděl jsem, že dnes mě čeká pořádná šichta, proto bylo potřeba se kvalitně posilnit. Ostatně, jako každý den. Přes 2000 let dělám tuhle práci a stále mě to baví. Občas sice seberu někoho omylem, ale to víte. I mistr tesař se někdy utne. A když ještě k tomu máte permanentně 2 promile v kostech, tak se to těžko zvládá. Bylo něco kolem 8 hodiny večerní a já už byl nachcaný jako čert. Čas vyrazit. Když se hodně nudím, tak se jen tak flákám ulicemi a straším nevinné smrtelníky. Sem tam mi zavolají kámoši, že si chtějí z někoho vystřelit. Ovšem, nebude to zadarmo, holoubci. Kámko. Jo, nebo jedeme. Hej, to by šlo, no. Taky mám hladek, svině. Svítí. Vidíš tam něco? Máš tam něco drobné, nebo peněženku? Peněženko tam je. Ty vole, co tady je? Ty vole, zastav. Nezastavuj ty. Ne, podíváme se, co se tu stalo. Nějaká buračka, tak chceš potřebuji pomoct. Ty če, dívej, veste. Ty vole, ne, radši ne. Ty vole, fakt. Tak je nastartované radši. Hej, nechoď tam ještě. Ty pičo, co to je? Tak to vás je bujerem. Ty vole, do prdele, co to je? Nastartuj to auto, vole! To nejde! Ty vole. Co to je? To je za Magora skurveného. Co to je? Nastartuj to! Ty vole! Zamklo, zamkli to! Zamklo, je zamklé! Je. Ty pičo, dech. Ty vole, ne! Kurva. Co to je? Oh. Ty vole! Jeden, prosím, jeď! Dobrý, ale já to nebudu! Kam jdeš? Tak to bysme měli. Ale kam teď? Počkat, je přece pátek. In the club, party rock. Looking for your girl, she on my jock. Huh. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans tattoo, cause I'm rock wrong. Half black, half white, domino. Gang of money, off the top. Yeah.
Klasické ráno. Škarpa, sušák, nachcáno v hábitu a rozbitá kosa. Jdu si dát sprchu a večer jedu na novo.